Malachelo, mini melech, malachem ha kadosh baruchu. Mini melech, malachem ha malachem ha kadosh baruchu. Tak teďka jsme v Ulitém kafé, je sobota, 14. listopadu 2015. Já mám před sebou slečnu Zuzanu, která tady je velice zajímavým hostem v úžasné kulturní kavárně Ulité kafé. A Zuzano, můžu se vás zeptat, co vy vlastně tady děláte? Protože to, co tady děláte, je, bych řekl, pro náš region Slovácka poměrně netypické. Organizátorky z Městského právního centra Větrník, které získali grant outu a udělali Uherský vrt Město tisíce tváří a v rámci toho týden nebo měsíc židovské kultury. Takže já jsem tady, abych představila košer kuchyni a slavení šabesu. Protože moje rodina pochází z Lipníka nad Bečvou, takže já pocházím z židovské rodiny, ale pocházím, protože mám příjmení i pocházím, jsem vlastně židovka po tatínkovi, což je vlastně zvláštní, protože židé vlastně neuznávají židovství po tatínkovi, pouze po matce. Takže já jsem zhruba někdy po 22 letech jsem navštívila poprvé Chanuku v Olomouci se svým dědečkem, který ještě žil a který byl přeživší Osvětimi. A vlastně našla jsem to, co jsem vlastně celý život hledala, že jsem někde doma, že patřím do nějaký komunity. Takže potom následovala konverze k judaismu a v té chvíli prostě, ač mi třeba zůstal hrozně příjemný a otevřený vztah k křesťanství, tak jsem židovka. Mm-hmm. A když byste měla říct ve velké stručnosti, proč zrovna tahle víra vás oslovila nejvíc? Nejvíc mě oslovila, tak jednak je to vědomí té rodinné tradice, protože vlastně jakoby... máme doložený, že vlastně pocházíme z docela významné rabínské rodiny, takže vlastně to bylo takový, že to bude součást mý rodiny. Zároveň v tam tu roli hrálo i to dědictví holokaustu, protože vlastně ze všech dědových vnoučat, kdyma měl 9 vnoučat, tak jsem vlastně jediná, kdo v tom židovství pokračuje. A mě by bylo strašně líto, aby Schreiberovi přestali být židovská rodina, i když třeba až se vdá. Poslední věc, co vlastně mě k tomu osobně vede, je, že ač se to židovství zdá hrozně komplikovaný a omezený spoustou příkazů a zákazů, tak je to vlastně náboženství velké radosti. Je to náboženství o tom, že svět je dobrý, lidský tělo je dobrý, je dobrý si užívat dobrýho jídla, je dobrý si užívat prostě, já nevím, radosti, veselosti. Je třeba svátek Purim, při kterým je náboženská povinnost se opít tak, že člověk nerozezná rozdíl mezi dobrem a zlem. Takže prostě mi se právě líbí, to křesťanství je trošičku asketický, ale to židovské náboženství radosti pro mě. Mm-hmm. A teď bych se zeptal, vy máte i svůj web, že jo, nějaký, řekněte, co to je za web? A jaké jsou stránky? Vlastně ten můj blog najdete zatím jenom na Facebooku. Aha. A možná ani nebudu... Řekněte mít... jak? www.facebook.com/košerstyle, jako by psal anglicky. Výborně. Aha. A co na něm najdeme? Najdete tam židovské recepty, najdete tam nějaké uvedení do židovské kultury a... musím varovat, že v posledních dnech tam taky najdete pár uprchlíků, protože vlastně já jsem se aktivně zapojila do pomoci uprchlíkům na Pražském nádraží a skrze to jsem mi třeba získala první peníze. Moji židovští čtenáři mi poslali skoro 20 tisíc na pomoc. Malaché Elon, mini melech, malaché va malachin, hakadosh baruchu.